Ahoj, já se jmenuji Lucie a jsem hrozně ráda, že tady můžu s váma být a sdílet svoji zkušenost, jak se mi podařilo cítit se skvěle a bděle v mém těle. A dnešní video bych chtěla věnovat tématu, jmenuje se kostky vrženy, takže jestliže kostky jsou vrženy, tak co je vlastně tady ten můj úkol na světě, když je teda všechno už předem daný a ta hra je prostě nalinkovaná. Jestli sledujete moje videa, tak víte, o čem mluvím, jak to vidím, že my jsme prostě nesmrtelná energie, nesmrtelná láska, věčná nesmrtelná bytost, která zažívá lidskou zkušenost. A než přijdeme tady na ten svět, tak si nalinkujeme vlastně všechno, co si tady potřebujeme prožít, všechny zkušenosti. Napasujeme to prostě do těch všech možných rolí, které tady potom hrajeme, domluvíme se s ostatníma dušema, že se tady potkáme. A v současné době vlastně tady i probíhá nějaká transformace, kdy my integrujeme jednotlivé aspekty toho našeho kolektivního, té kolektivní energie, kolektivního vědomí a zpátky do jednoty. Aby se vlastně ty hry tady ukončily a začalo tady něco nového, což by jsem nazvala nepodmíněné bytí. Nicméně takhle to tady je, teď se tady ty hry hrajou. My se potom narodíme a všechno to, co jsme si vlastně naplánovali, tak zapomeneme a to vyšší já, nebo třeba moje děti říkají, že jako když my jsme vzhůru, tak to naše vyšší já nás jakoby hraje jako videohru. Oni to takhle vidějí a vnímají. To naše vyšší já ví všechno, co bylo, je a bude. Někdy se mi povede napojit se na to moje vyšší já a jsou to strašné bomby, protože najednou jsem vševědoucí, jsem my a jsem ta nekonečná energie, je to úplně super. A takže to by nebyla žádná hra, takže to se tady teď takhle hrajou už tisíce let ty hry. Jak to bylo třeba v dobách Atlantidy, na to jsem nenahlídla, ale tady se takhle hrajou ty hry na všechno možný. A my to vlastně zapomeneme, když přicházíme na svět. A to je vlastně ta největší hra, že hrajeme tu roli, aniž bychom si to uvědomili, takže můžeme to prožít naplno. A co je teda ten náš úkol, když je to všechno přesně předem daný? Třeba znáte takový ten pocit déjà vu, se tomu říká? Tak to vlastně je, že si vzpomenete, že jo, protože je to naplánované až do poslední tečky. Tak si člověk může vzpomenout. Když to dojde do určitého bodu, vlastně skrze tu transformaci, tak potom se člověk stává tvůrcem už tady za života. Že se spojí s tím vyšším já. Někoho takového, možná až na jednu, dvě výjimky neznám. A stejně, to není pořád. Takže ty hry tady probíhají v plném proudu. A je to v pořádku. Každá ta hra potrvá přesně tak, jak dlouho má trvat, prostě aby se to dohrálo, aby se ty lidi potkali a integrovali ty jednotlivé svoje aspekty do té jednoty, aby to všechno prostě spělo k té jednotě, takže ty hry tady jsou správně. Někdo si to třeba uvědomuje a někdo ne. A děje se to prostě takovou dobu, jakou se to má dít do té doby, než je to tam všechno zaintegrováno. Takže s tím taky nic, to se nedá ovlivnit, jakoby ta dílka, jo. To se musí opravdu hrát, ta hra. Co teda je teda ten náš úkol, jo. Nikdo tady není pro to, aby zachraňoval svět. Jsme tady všichni společně v jednotě připravujeme prostředí pro jiný svět, společně, to ano. Ale není to tak, že by jako někdo měl proti něčemu bojovat nebo zachránit, nebo byl nějaký výjimečný v tom smyslu, že
to tady prostě všechno teď utvoří, to je furt nějaká ta role. To je záchranář, bojovník, prostě to jsou furt nějaký ty role, to je furt ta hra. Naším úkolem tady na světě, v těchto hrách je v první řadě prostě relax, prostě take it easy, nechat to odehrát, udržovat si nadhled, je to třeba trénovat. Není to něco, na co jsme zvyklí. Takže nechávat si nadhled a nechávat ty hry proběhnout a pozorovat. Pozorovat je božský, to znamená, k tomu jsou super, slouží meditace, že vlastně člověk je na chvilku v sobě a vrátí se jakoby domů k tomu vyššímu já, aby prostě získal ten nadhled. A všechny ostatní techniky, různý duchovní, to už je zase jenom ta hra. My si třeba můžeme aktivovat třetí oko, ale to vůbec s transformací zase nemá nic společného, jo, to prostě jenom vidíme za roh a je to prostě zase ta hra. Máme jakoby superpowers v té hře, ale vůbec to zase s tou transformací nemá nic společného. Takže to jsou všechno součástí té hry. A ještě budu mluvit o třetím oku v nějakém videu, protože mám super, super techniku. Takže to jsou všechno ty hry. A další naším úkolem je, aby jsme se cítili v tom dobře. Aby jsme se v tom cítili jako doma v těch hrách. A aby nám prostě bylo skvělé, aby jsme to nechávali prožít, aby jsme přijímali, aby jsme věděli, že je to všechno v pořádku, jak se to děje. To je ten náš největší úkol. Zvyšovali vlastně ty naše vibrace. Naše vibrace jsou to, co cítíme a kombinací s tím, co děláme a jak to vidíme. Tak to je to prostě ta naše vibrace, kombinace tady těch tří věcí. A to je vlastně náš tady úkol, jako cítit se v tom prostě high a nad věcí. To je náš ten úkol, jo. A jak na to, no, tak kromě toho, že se můžeme starat o svý tělo, což je zase strašně relativní podle toho, kdo k čemu věří, ale v podstatě necítíme se v těle dobře, pokud se odpojíme od té přirozenosti naší, takže pokud se o něj staráme, tak k čemu bylo sestavený, to znamená, že mu dáváme spousta syrový rostlinný stravy a pohybu a takže tomu určitě takhle můžeme pomoct, cítit se skvěle, jo. Já třeba každý ráno piju ty šťávy, no pak se cítím prostě super. A taky je to prostě vždycky o tom, čemu člověk věří. A potom ještě, co se třeba týče tady těch hmotných věcí, tak je konzumace masa. Těžko se člověk může cítit nějak super skvěle, když žije na úkor jiný bytosti. Takže to tam určitě taky hraje roli, protože ta bytost má v sobě krev a krev je duch. A jednak má a zvířata mají úplně jinou genetickou mřížku, takže potom integrujeme tady ty různé emoce, které to zvíře zažilo jako strach, že z té smrti a tady ty hrozné věci, které zažívá při tom zabíjení, takže to vlastně pak je v nás a je to mnoha generační záležitost, protože ty se žere, to se jí to maso po mnoha generací, že? Takže to je hluboko zakořeněný. Nicméně pokud člověk necítí s těma zvířatama a chtěl by to přestat jíst jenom kvůli tomu, co třeba tady teď slyší, anebo kvůli tomu, aby byl zdravější, pokud tady ta část duše chybí, protože to je prostě, my jsme všichni jedno i s těma zvířatama. A pokud chybí to vnímání toho, že vlastně není rozdíl, jestli jim sebe nebo moje dítě nebo dítě tamhle nějaký krabičky, tak pak to nemá vůbec cenu hrotit, prostě to maso, to je prostě ta hra a tak se to není třeba to odsuzovat, nebo každý je někde, jo? Je to prostě část naší duše, kterou prostě člověk pocítí a potom z toho může vystoupit. Není to tak, že nejdřív člověk vysadil maso a pak by to pocítil. No a proč ještě nám taky bývá v tom špatně, je proto, že hrajeme tu roli a tak se s ní ztotožníme, že vlastně zapomeneme, že si hrajeme. Jako ty děti, že jo? My si zapomínáme, že si hrajeme.
Stotožníme se s tou rolí a teď máme k té roli vždycky nějaké představy o tom, jak by to mělo vypadat. A tady ty naše představy a přesvědčení, k čemu věříme, tak ty nás vlastně udržují v těch nízkých vibracích a v tom nižším já a v tom, že se v tom necítíme dobře. Takže připomínat si neustále, jsem nesmrtelná, energie, láska, bytost, nikdo a nic mi nemůže ublížit, protože tady o nic nejde, jsme tady na chvíli v tom těle a já jsem nesmrtelná, to znamená, všichni jsme nesmrtelní a tady jako nemůže se nic, takže podívat se to, čemu věřím, jestli mi to slouží, jak se v tom cítím, jako tomu, čemu věřím, jestli věřím, že prostě hraju tady tu roli a něco by s tím mělo souviset, třeba dám příklad, když já jsem máma a já tady potom automaticky jako něco ve mně sepne a zachovám se k ním nějak a já si pak řeknu, takhle to asi jsem se zachovala špatně a už se cítím špatně, jo, ale je prostě potřeba to přijmout, že to jsou ty hry, je to všechno v pořádku, musí to doběhnout, já si můžu uvědomit, že se v tom necítím dobře, přijmout to a ono potom se to mění a už se mi ani ty situace nedějou, že jo. Jsou lidi, kteří nás můžou rozhodit, takzvaný jako upíři, ale to prostě ne, to pokud tomu nedáme tu moc, tak oni nemá nikdo žádnou moc nás vysávat. A když si vezmete tohleto uvědomění, že opravdu nikdo nám nemůže nic, ani žádná nemoc na nás nemůže, je to opravdu o tom, čemu věříme. A pokud to přijde, tak to přijmout a nechat to proběhnout. Se všema následkama, se vším, je to hra, všechny tam nechat do toho hlavně zapojit, jo, protože potom taky ta hra je, že my vlastně je hlavně, že jo, prostě integrace těch našich ostatních aspektů, těch našich ostatních já, to znamená ostatních členů tady té komunity nádherné naší planety. Jsme všichni jedno, nezapomínejte na to, jsme nesmrtelní, nikdo nám nemůže nic, jsme krásné bytosti a to je naše jediná tady práce, aby jsme si tohleto uvědomovali, kdo jsme a ne proč, jak, co, za co, a kde, kdo, komu, kde jsem.